Teda to jsou fakt pikantnosti, ale OK. První úkol je vzít si Artinu a jedním výstřelem zasáhnout 3 a více tanků. Pokud to nedám, tak budu muset udělat 15 kliků, což je teda takový jakože na rozehřívačku celkem dobrý, ale těch 15 kliků se mi tam moc nelíbí. A lol, my jsme mu zničili 4 věci. Tak to trošku může brečet, chlapeček. Lidi, teď to začíná. Teď začíná ten moment, kdy prostě musíme začít střílet ty tanky, kde jich bude víc najednou. Krásu, ale já je nevidím, já když je nevidím, tak je to hrozně špatný. To bude hrozně hardcore. Pavle, co jsi mi to dal za úkol, kdyby si dal aspoň 2, tyjo. Ale jako 3, to je skoro nereálný. Vidím reálný splnění mise. Ale potřebuju, aby tam byly ty 3 tanky. Pojď! Pavle, nazdar, žádný kliky nebudou, uhu. Nazdar, mlask. To nevadí, úkol číslo 2. Vzít si Škorpiona G a dát 4k damage. Spot se nepočítá, trest za každých 100 damage pod 4000, jeden dřep. To znamená, že když nastříme nulu, tak budeme muset dát 40 dřepů. Ty jsi celkem hovado, fakt že jo, ty jo. Takže jo, vezmeme Škorpiona G a musíme dát 4000 damage. To jsou minus 4 dřepy, teď ještě těch dalších. Tak, minus dalších. To už je minus 9 dřepů. Výborně, minus 15 dřepů už. Tak hele, tady vidím minus 3,5 dřepů. Vidíme ho. Tak hele, kde pa oni budou? Já si musím trošku tady to pohlídat, protože ta T49 by bylo fakt zlo. Ozáši si má houfy. Tak hele, super, no, nazdar. Takže 22 dřepů. Ne, 27. Počkej, kolik? 17, já jsem blázen. 17 dřepů. Takový kačera, já ti dám kačera. Rozbij 5 tanků, jinak za každý méně než 5, tak si dej 15 dřepů. Daj si srandu. To je minus 15 dřepů, pojď. Tak, s bohem. A jedem. Tak já se stojím celkem na hulváta. Pojď, já chci mít minus další. Já se nechtěl smát, ale... No, teď se budete smát vy. Protože tuto mi zabije. Já ti dám kill him. Jasně. Takže kolik? Počkej, já si to musím vypočítat. Hej, to je hrozně moc. To zase nepřeháněj. Úloha. To si dělá srandu, ne, Andrej? Hej, Andreji. Úloha. Čtu, jo? Zober T29 a buď nejlepší za hru. Když to neuděláš, tak zatvrkuj. Já doufám, že budu nejlepší. Dandy si. Už si nevrzne. Ti říkám, že ty si nevrzneš už. Já nebudu tverkovat, ani náhodou. Lidi, já mám za to, že tu ten stream nebude z něj záznam. Já mám za to, že z tuto streamu nebude záznam, protože za to, co tady udělám, tak mě asi zabanujou. Já mám pocit, že z toho bude highlight. No to nevím teda, Dandy si. Babi, ty tady teď budeš? No, uf. Nic, já tady dělám cviky různý. A já nechci, aby si mě viděla. Obzvlášť teď nechci, aby si mě viděla. At this moment that he knew, he fucked up. Tak, tady máme nějakou černošku s lepším pozadím. Tak, a co musíme udělat? Aha, pokrčit. Já nemám takovej zadek, ale hej, já to neudělám. Mě něco stěkalo, to vypadne. Nice. Jako, pokrčila a... Boha, ty máš ale špeku. Jasně, Marko, se koukni do zrcadla. Pokrčený koleno, pokrčený, to je jedno pravidlo. Potom pokrčený, ne takhle jo, ale takhle. Takhle, a jdeš. Ne, to nemůžu. Hej lidi, to nemůžu. Vem si lighta a naspotuj minimálně 2k. Jinak básnička dle vlastního výběru. To by šlo, Katko.
Ne, já chci mít ten spotting. Amixo, vypadni. Ty tady nebudeš, ti říkám. Tady bude můj spotting damage. Aj, já svítím. Oh, to není dobrý. Myslím si, že ten škorpion je sám neví, co dělám. Haha, blbec. Třeba má úkol toho trefit aspoň jednou lighta. A on to prostě nedá. Ach jo. To je chudák, já ho celkem lituju. Tak, teď jsme si ukroužili pěkně 1150 damage. Ach jo, tak nic no, tak to jsme, počkej, teď já nemám ani žádný spoty. Já zapomněl na tu misi. Nice. Blbej den, jo, básnička se jmenuje Blbej den. Počkej, já si musím zvyknout tu písničku, já také se o to nemůžu soustředit. Tak, počkejte chvilku a jdeme jenom čistě básničku, jo. To byl zas den, to byl kolotoč, vyšel jsem si ven, ani nevím proč. Dal jsem si dvě pivka, byla tam ta dívka. Oslovit jsem se jí já bál, jen se na ní pousmál. Nakonec však podala se a na zem si lehla, tak jsem se na ní rychle vlítnul, ta už se pak nehla. Po intiču na cigárko, oblíkla si svetr, pak mi řekla, hele Máro, jmenuju se Petr. Nice. Šimone, vem si Heavinu, jakýkoliv týr a nastřelej a nadingej 5000. Trest zatancuje jakýkoliv tanec, hej? Já vím, co tam dám. Toto audio jsem poupravil z autorských důvodů. Čekej. Tak, a teď musíme jenom provit. A jde. Fakt hodně špatný, já tam teď ani nevím. Daj by tu CS 7, nadingej 15 damage, keď to nedáš trest, urob 10 kliků. Nice, to půjde. Konečně normální úkol, tyjo. Tak to nevodingám. Takhle to nevodingám. To ani náhodou. Tak já se ho mě snad zabije. Pojď, dingni. Ne. To si děláš srandu, že mi bude zbývat tak málo. To si děláš! Kaž já vůbec nohu za hlavu. Počkej, jak se dává noha za hlavu? Počkej. Kráv. Zabij v bitvě s libovolným tankem 3 tanky. Pravidlo je jediné. Musíš jen couvat. Když to nedáš, olízneš si loket. Wow. S tím tetrachem. Akorát bude hrozný nezvyk jako to. Jako zvyknout si na to ovládání. Víš co, protože ono je to úplně zrcadlově. Tak, dobré. První kill. Pojď jedem. Musím dát 3 killy. To jsou ještě 2. Tuto houstřím jak nic. No lol, ty artiny ne. Ne, já tady nemám opravy. Tak, hele, 2 killy a jsem mrtvej. Nic, to tady je v háji. Takhle? To nejde, hej, jako cože, to jak to máme vyvrátit, ne asi. Hej, nekoukejte se, to nejde. Mějte se hezky a čau.